Janem. Pojedem do zbierni stroi, wiesz? A to z tym spoimy, a tak. To z tym spoimy? No, powitałujemy 4 wozy, vytáhneme ze zbierni, tam před kovárnu jsou dva znečištěné, ke křížu. On si tam zaspoje? Ne. Měla by být dobrá, říkal, že už tam nepojedem. Ostrava, že bude na dolním. Rámy nebudou. Není co robit, že bude. Ta dvojku možná zrobíme takové ty pičárny a... Ale je to. Natočím, jak na té vykolejce vypadne. Co? Jak vypadneš? Jak na té vykolejce to čo? Poskočí, víš? Je. Tak se jenom nazvedne, víš, jak vyjedeš na ňu. No. To nikdo nemá natočené. Thank you.
kurva, Lubír, Libor, okružní kopec.
dostanu. To je jako atol, myslíš? No ne, to je kotlárna, tam bylo, tam dole, tam v Tejánosti se přistavil. Jedna si ven a klid přistavit.